Procházíte-li starou Prahou, možná se zatouláte i do Michalské ulice, kde je galerie U Zlatého kohouta. Pak si nenechte ujít prohlídku zajímavé výstavy, která tam právě probíhá. Krajka a fotografie. Parta nadšených paličkářek z klubu Inspirace spojila své síly a vytvořila přehlídku něžné křehké krásy paličkovaných krajek v originálním propojení s fotografiemi. Pro Kralupáky je výstava o to zajímavější, že jednou z hlavních vystavujících autorek je paní Gabriela Junášková, místní výtvarnice, která působí v Kralupském domě dětí a mládeže. Na vernisáži výstavy nechyběla slova obdivu a chvály adresovaná autorkám půvabných krajkových fotografií. V malé hudební produkci pak vystoupila dcera autorky Daniela Junášková, která potěšila přítomné hrou na flétnu. V Čechách má paličkování dlouhou tradici, zmiňují se o něm kroniky a zápisy téměř 400 let staré. První školu paličkování založila císařovna Marie Terezie, pak následoval ohromný rozmach našeho krajkářství, přerušený až ve 20. století průmyslovou výrobou kraje. V současnosti slaví ruční krajkářství slavný návrat, stejně jako mnohá jiná umělecká řemesla. Lidé poznali neživotnost předmětů z velkovýroby a stále více si váží oduševnělých ručních výrobků z invencí zhotovitelů. Pro stovky zručných žen se tak paličkování stalo už ne zdrojem obživy, ale zdrojem plodného odpočinku od všech starostí a radostí z vlastní ruční práce. Paní Junášková, jak vás napadlo to zvláštní spojení paličkované krajky s fotografií? Toto spojení nás napadlo naprosto spontánně, protože jedna členka klubu Inspirace měla výstavu, na které vystavovala svoje oděvy a paličkovanou krajku a její muž, vzhledem k tomu, že je fotograf, tak tam vystavoval fotografie. No a nás napadlo toto spojení spojit už definitivně krajku s fotografií. Viděli jsme, že některé fotografie jste si pořizovala sama. Ano, řekla bych, že fotografování je mým dlouholetým koníčkem. Kdysi jsem začínala na střední škole a už mi to zůstalo. Teď jste přidala tedy paličkovanou krajku. Jak dlouho se už věnujete paličkování? Paličkování se věnuju 8. rokem. A jak dlouho vlastně trvá, než proniknete do té techniky, než prostě můžete udělat, upaličkovat takové nějaké krásné umělecké dílko, kterých je tady plná výstavní síň? Samozřejmě paličkování je náročné jako každé řemeslo a první rok se jenom učíte. První rok neuděláte nic, co by stálo za to nebo bylo kloudné. Pak začínáte třeba vánočními ozdobičkami, velikonočními vajíčky a drobnými obrázky. No a ty, co u toho sedí nejdéle a mají, bych řekla, takového trochu tvůrčího ducha, tak se pak dostanou k volné tvorbě. Ale řekla bych, že těch prvních 5 let je takových průbížských. Co se vám na tom paličkování nejvíc líbí? Mě na tom oslovuje to, že ta tvorba může být skutečně volnou, že dovoluje tvarovat, dovoluje prostor, dovoluje vyjádřit pocit, vzduch, tmu, což myslím si jiná textilní technika tak dobře nevyjadřuje. Je to ale asi hodně časově náročné, jak dlouho třeba trvá upaličkovat tady moře? Je to velmi časově náročné, jsou tady krajky, které jsem paličkovala přes 2 měsíce, každý večer, moře zhruba bych tak 14 dní, vzhledem k tomu, že se tomu nevěnuju celodenně, že to dělám po zaměstnání po večeri. Pokud jste ještě nepropadli kouzlu paličkované krajky, pak vás po shlédnutí výstavy U Zlatého kohouta jistě přivítáme v klubu obdivovatelů této jemné snové krásy. Těšit se můžeme i na příští rok, protože Gabriela Junášková připravuje se svými kolegyněmi už další výstavu, opět s originálním spojením, tentokrát paličkované krajky s keramikou.